jestli se slekl, tak dej like, no a pokud se zlek, tak těch lajků dej třeba 8. Ne, každopádně jako vždycky budu hrozně rád, když dáš like na tuhle další reakci, protože jak se poznaj podle úvodu, dneska opět budeme reagovat na další FNAF animace. Protože z nějakého důvodu vás tato série hrozně zbaví, já nevím z jakého důvodu, ale mě to taky baví, vás taky, ideální kombo, jdeme na to. Každopádně, ejo, kanceličky, já jsem Ikona, dneska teda se podíváme na kanál Reach Animations, o kterém se mě pár z vás v komentářích pod minulými reakcemi psali, že je dobrý, takže se na něho dneska podíváme. Připravil jsem si tady 7 nádherných videí dneska pro nás, ale ještě než začneme, to budu jako vždycky dát hrozně rád, že dáš like na tohle video. No jestli jsi neviděl předchozí reakce, tak se teďka koukni do karty, máš tam další díly, věřím, že tě bude bavit. Tak jestli stále ještě mě nemáš odběr, tak zmáčkni to nádherný červený tlačítko subscribe, určitě nebudeš litovat. No jestli mě chceš nějak víc podpořit, tak můj merch máš dole v popisku videa, nebo teďka v kartě, ten merch se v životě nebude doskladňovat, takže objednávej co nejrychleji a co nejdřív, protože ten merch už nikdy nebude dostupný. No a taky tam jsou tyhle pakoše. Jaj bože můj. No a my se jako vždycky jdeme bát. Ok lidi, takže jsme tady, máme tady první video, který se jmenuje Freddy Fazbear Movement Test, který má reálně jenom skoro 2000 zhlédnutí. Já si myslel, že to je 1,7 milionu, ale to je 1,7 tisíc, takže tenhle týpek je mega underrated, takže odkaz na jeho kanál budete mít dole v komentáři připnutým, takže ho běžně nějak podpořit, protože myslím si, že má úžasný animace, něco málo jsem si projížděl, takže myslím si, že si zaslouží větší pozornost. A jdeme se na to podívat, máme tady 2 minutky. Let's go, dobře. Skoro mu nerozumím typkovi, takže ho nechám jen tak hrát. Ok, to vypadá docela v pohodě. Tady tuhle místnost už jsme tady reálně několikrát měli v těch animacích, už asi ve dvou. A bylo tam taky to, že se mu rozevřelo tělo a bylo v tom prostě mrtvý dítě. Nevím, jak to bude tady, jestli bude něco jiného. Vybral jsem nějakých random 7 animací. A to má být spíš nějaký test pohybu, takže ruce. Nějak, kam nefungují ti nějak ruce. A počkej, hele, ok. Už to začíná být creepy. I want to get out. Chci vyjít ven a tady reálně mu prostě z lopatky nebo prostě tady z ramene vyjíždí nějaká zakrvácená ruka malá, nebo co to je. Tohle pá, že bude hodně creepy. A to jsem tady u prvního videa. Já jsem to nějak seřadil, aby to aspoň tak podle názvu miniatury bylo tak jako od toho nejmín scary po to nejvíc scary. A vypadá to, že začínáme docela z ostra, dobře. Hlava a spodní čelist. OK, hlava funguje, protáhni si krk. OK, Fredík se na nás nějak zadíval. Nemůžu dýchat, I can't breathe. OK, takže někdo je v něm. Ale cítím, I can feel. Cítím bolest a nekonečnou váhu smrti. Takže to je nějaká, prostě v tom animatronikovi je nějaká duše nějakého toho děcka. I hate this, nenávidím to. I hate him, a je to tady fialově, to je dobrý, ok, jakože nenávidí Williama Eftna. Kámo, to je deep, to je deep. Tohle je tvoje vina a máme tady klasickou fotku, kterou tady tíhle autoři vždy používají toho Williama Eftna. Nice, ok, kámo, první animace, já fakt říkám, tohle má mít 1,7 milionu a ne 1,7 tisíc, pak ho běžte podpořit, protože první animace a byla to snad jedna z nejlepších, kterou jsme tady měli. Klasická taková ta zápletka, William Afton zabil to dítě, je prostě v tom Freddym, ale mega dobře zpracovaný. Jdeme na další video, na to se moc těším na tohle autora. Prvním videjkem tady Rich Animations nasadil laťku docela vysoko překvapivě, takže tady máme další video, který se jmenuje Bonnie Performance Calibration Guide, takže vlastně nějaká kalibrace Bonnieho na nějaké vystoupení. Dáme tam like, dej like na tohle video a jdeme se dívat. Jak kalibrovat Bonnieho, dobře? Jo, takže máme prostě postupovat opatrně, protože když to uděláme jak blbě, tak může být nějaký selhání. Proč mi nepomůžou? Why won't they help me? OK. Takže na začátku musíme zmáčkovat jeho nosík. Ty šipky, kámo, jsou samozřejmě nejhorší. Jež, ale to je ten model toho Bonnieho, který je creepy, který se mně nelíbil. Jako ten z FNAF Plus je stále nejvíc scary. Jestli jsi neviděl tu reakci na FNAF Plus animace, tak se běž podívat, ale tady tohle je taky ten model od toho Bettingtona, myslím. To nevypadá jako kalibrace moc. To zase vypadá, že týpek je posedlej docela. Kalibrace aktivována. OK, kámo, tenhle autor se mi začíná líbit. Máme tady scénu, kde William Afton vleze do spring suitu a zecvakne ho to. Máme tady spring trap a úplně čerstvý footage. A máme tam tu ruku, takže v Bonníkovi zas máme asi někoho. Opět ta cenzura, nedělal ani ADX, ani já, nikdo jiný. Je to v tom videu, takže prostě v tom je zas asi někdo. OK. Otevřela se čelist. Ne, já vím, co tohle bude. No, já už tam vidím, vidím to tam. Je mě takhle nevidět ten obrys prostě té hlavy, toho. Kámo! Já tady tyhle znepokojí videa mám fakt radši než jumpscary. Taky ty videa se mám dají úplně husinu a taky ten odporný pocit.
Ok, ne, dobře. Viděl jsi tam tu lepku v té puse? Já taky, jdeme dál. Další video se jmenuje 1000, takže to hádám, že bude asi nějaký speciál za 1000 odběratelů, takže jdem mu tam dát like, tady už má trošku víc zhlédnutí, takže cením, že ho podporujete. Ok, zadáme tam nějaký heslo. Ok, to je nějaký systém. A klikli jsme na ne. Dobře, máme tady box z konce FNAF 4, takový ten tajuplnej. První zámeček spadl. Druhej taky, dobře. No má jako live footage, tohle má unboxing, živě na video. To je hrozný jumpscare. OK. Dobře, z FNAF 4 krabice jsem nečekal, že vyleze Enard. Kámo. Ten má jak dobrý model Enarda, tak ten vypadá tak 10x víc scary jak normální Enard. Fuj. Tak to bylo hodně nečekaný. Zatím asi reálně jedny z nejvíc nepříjemných videek, co jsme tady teda popravdě měli. Máme tady další videjko, který se jmenuje Trail Cam Footage, takže nějaká kamera na nějaký cestě asi. Jdeme na to, nebudeme to natahovat. OK, takže jo, přesně kamera z nějakého lesa, asi z nějaký cestičky turistický možná, jak jsem říkal. Máme tady nějakou druhou kameru. Kamera 3, dobře. Kamera 1, zatím to vypadá všechno v pohodě. Počkej. Nevypadá, tam za stromem byl, co? Ten je Bonnie asi za stromem. Tam tady taky, vidím, to je asi Foxy. Ne, tak tohle je Foxy. Evidentně si všiml, asi se mu nelíbí, že je natáčený, takže to zhazuje. Jo, ruka. Máme tady čku. Ale to je Ignited model. Křičí. Dobře, takže vidíte, Foxy opravdu zhodil tady tu třetí kameru. Je to prostě rupnutý takhle. Come with us. A nějaký menší glitch, takže pojď s námi. Pojď s námi, come with us. A je to teda asi hádám hlas jak toho Bonnieho, tak tý Chicky, tak toho Foxyho. Dobře, tohle videjko bylo jedno z těch mín scary, ale stále moc dobře zpracovaný. Další videjko se jmenuje Home Security Footage, takže nějaký záznam security kamer z domu, takže nějaký borec se nemyslel kamery, že se mu tam něco děje. A tady máme nějaký záznam z toho. Jdeme dát like, dát like na video, pokračujeme. Rolety se otevřely, ne? No se mi to zdá. Ano, záclony se otevřely. A už jsou otevřeny úplně, takže se dostal dovnitř. Já jsem si to nevšiml. Kámo, on je tady vlevo. Já jsem se na to teďka tak 3 sekundy díval, že tady nic není. A pak jsem najednou se koukl doleva, vidím tam ty oči a kámo, úplně jsem se podělal. Ne. Že já jsem to čekal. Už to bylo podezřelé dlouhý ta pauza. Ale jak když to čekám, tak se leknu vždycky reálně ještě víc. Další video se jmenuje Performance Compromise, což je asi nějaký kompromis ve vystoupení. Tohle je předposlední video, který nás dneska čeká. Máme tady zase nějaký heslo, to už jsme tady jednou měli, myslím. Takže zase asi se přihlašujeme do nějakého systému. Jasně, ano, takže tady se staly nějaký prostě incidenty. Jo, takže to bude asi nějaký kamerový záznam z toho vystoupení. Hele, máme tady recording. Máme tady Funtime animatroniky, cool. Z Funtime animatroniky jsme tady moc věcí ještě neměli. Je tady Funtime Freddy, Foxy, je tady Baby, vzadu tam co je Balora. Zas ty dlouhý čekačky, já to nenávidím, ty dlouhý čekačky. Všichni zmizeli, zůstala tam jenom Baby. Fuj, slyšeli jste to? V levém uchu úplně hello there, ahoj. Freddy, krásně vědětě dostal. Máme tady Spring Trapa, nevím co to je, já takhle sister location, ale OK. No a ve finále jsem si tady připravil jeho nejvíc sledovaný video, který má konečně 1,8 milionu zhlédnutí, takže konečně nějaký doceněný videjko od tohohle autora, jak říkám. Běžte do popisku, nabíjejte na jeho kanál, běžte mu tam dát nějaký lajky ode mě. A tohle je teda nějaká anomálie, co se stala. Tak, co tohle je za lokaci, FNAF 1 možná? Tak vypadá... Ne. To je zase Funtime Freddy. To je ten jeho odporný Enard. Já, jestli víte, tak prostě Baby a Enard jsou jedni z mých nejoblíbenějších animatroniků jako vůbec celý FNAFka. Takže pro mě je tohle docela srdcová záležitost a musím uznat, že tempo je na miniaturu. Tenhle je fakt dobrý. To je intense. Už chápu, proč tohle má 1,8 milionu. Tohle je asi nejlepší jako z jeho.
A zase ukoluje babka, ne, nenávím tady vždycky dětské věci a hračky a tady tohle dávat do hororu, se jak Poppy Playtime, ani prostě nemám to rád. Tak evidentně v tomhle Enardovi někdo je, tohle je zase takový opačný proces, mám dojem, že v Enardovi normálně nějak ve FNAFku nikdo není, jestli jsem pletu, tak mi ještě napište do komentů. Každopádně to dneska byla poslední animace, kterou jsem si pro vás připravil, musím uznat, že tohle byly asi jedny z nejlepších animací, které jsme tady zatím měli. Samozřejmě nějaký doporučení na autory mi napiš do komentářů jako vždycky a já se s vámi budu loučit u dalšího videa. Zatím ehoj, Icon Family.